Mám pro vás jednoduchou otázku. Co vítězové dělají a vy ne? A mám tady pro vás hned 5 odpovědí. Dělejte nepohodlné věci. Už jste to slyšeli určitě milionkrát. Udělej ten krok navíc. Vystup ze své komfortní zóny. Ale jak to vlastně prakticky a správně udělat? Možná není úplně vítězná strategie udělat ten krok ve všech oblastech svého života zároveň. Možná je to spíš o tom zaměřit se na jednu specifickou oblast, kterou chcete vylepšit. Třeba vztahy. Možná žijete ve vztahu, který není úplně ono, ale zároveň pořád stojí za to ho utužovat a budovat. Ale je tady něco, co vás třeba trápí a potřebujete o tom mluvit. Ale víte, že když to téma vytáhnete, tak možná bude hádka a bude to nepříjemné a tak dál. Jenomže pokud to neuděláte, tak ten vztah stejně nepřežije. Stejně nebude fungovat, nebo minimálně vy v tom vztahu nebudete šťastní. Takže seberte tu odvahu, udělejte nepohodlnou věc. Potom totiž zjistíte, že vy jste byli schopni tou situací projít, přežít ji a možná jste z toho i něco získali, možná to má i nějaký posun. Tím pádem získáváte sebevědomí, protože zjistíte, že jste něco dokázali. To je jedno úplně, jestli to uděláte ve vztahu, v práci, ve vztahu se svými dětmi, ve svém nějakém směřování životním. Udělejte nepohodlnou věc. Něco, co už dlouho odkládáte a snažíte se dělat, že to není a nějak to přecházet a ignorovat. Protože pokud vás to nebude posouvat, tak tam nejste správně. Číslo 2 je vytrvalost. Vítězové jsou vytrvalí. Podívejme se třeba na Thomase Alva Edisona, který vyzkoušel několik tisíc možností, jak žárovka nefunguje. Známe ten příběh, je to až trapné to opakovat. On se nerozmyslel v neděli, že vymyslím žárovku a v pondělí byla na světě. Stálo to spoustu let, úsilí, zničených nervů a stresu a všeho, ale dokázal to, protože byl vytrvalý. Mít úspěch je složité. Mít zdravé sebevědomí je taky složité. Není to zadarmo. Je potřeba být vytrvalý a neustále dělat kroky kupřed, vidět, že se zlepšuju a směřovat ke svému velkému cíli, ať je to cokoliv. Proto je tak málo úspěšných lidí na světě. Protože málo komu se opravdu chce obětovat tolik času, tolik energie tomu, aby někam došli. Je to vaše rozhodnutí, nikoho jiného. Vy rozhodujete o tom, jestli budete mít zdravé, silné sebevědomí, jestli něčeho v životě dosáhnete. Jenom vy, nikdo jiný. Žádné okolnosti vám do toho nemůžou kecat, nikdo vám do toho nemůže vstupovat. To je vaše rozhodnutí tady. Známe stovky a možná tisíce příběhů lidí, kteří byli v tak nevýhodných pozicích a v tak nevýhodných situacích a stejně dokázali být úspěšní, že to můžete dokázat i vy. Rozhodně. Vítězové se umí poučit ze svých chyb. Já vím, že řeknete, že jste to slyšeli tisíckrát a jasně klasika, jo, zpětná vazba, tak stop. Já jsem do svých 30 let vyzkoušel 50 zaměstnání, od 15 do 30. A to jsem dělal výkopové práce, stavil jsem zdi, tahal jsem těžká břemena, sekal jsem dřevo, až po to, kdy jsem byl HR manažer pro 100 plus lidí společnost, kdy jsem byl marketingový manažer pro velkou společnost, kdy jsem byl terapeut, kdy jsem prodával hudební nástroje, kdy jsem dělal hromady nejrůznějších činností, abych zjistil, co je pro mě to pravé, co v životě chci opravdu dělat. Byly to vlastně jakoby chyby. Já jsem vlastně jako se nehodil úplně na marketingového manažera. Já jsem se možná úplně nehodil na to, abych dal výkupové práce. Takže vlastně jako by to bylo špatně. Ale já jsem zjistil, co mě na těch činnostech baví, co mě na nich posouvá, že mě to může někam posunout dopředu. A to pro mě bylo extrémně důležité. Možná to vlastně nebyla vůbec chyba. Ona to byla jenom školení, co se mě pomáhalo posunout dopředu. Takže vlastně na své chyby nahlížíte úplně stejně. Pokud něco neděláte dobře, nebo jste udělali špatné rozhodnutí, třeba i to kariérní, že teďka děláte někde, kde vlastně to vůbec nechcete, nebo to není ono, tak vlastně možná jsou to jenom pro vás informace, zpětná vazba k tomu, že to může být celé jinak, že vy to můžete změnit, že prostě se můžete zvednout a jít jinam, úplně v pohodě, protože tohle prostě není pro vás, tečka. Tak to třeba udělejte a třeba díky tomu získáte sebevědomí. Ne třeba, vy ho získáte. Tak to funguje. Vítězové znají sami sebe. Oni prostě vědí, kde mají svoje silné stránky, kde mají naopak svoje slabé stránky. Oni ví, v čem excelují a čeho se mají držet a zároveň ví, od čeho se mají raději držet dál. To je tak důležitá věc, že jsem se rozhodl pro vás připravit něco, co vám s tím hodně pomůže. Je to typologie, kterou jsem sám vytvořil. Jmenuje se typologie sebevědomí a ta vám pomůže ukázat, kde je vaše sebevědomí, kde jste silní, kde opravdu se můžete opřít o to, že nějak fungujete a kde budete zářit, naopak, kde to bude slabé, budete vystresovaní, vynervovaní a raději byste v této oblasti vůbec neměli být. Skočte na link dole pod tímto videem, je to zdarma, uděláte si jednoduchý identifikační test na pár minut a ten vám odhalí to, v čem excelujete. Zároveň můj přístup je ten, že já jsem zkusil hromady typologií, psychologů, testů a všeho možného, abych získal co nejvíc informací sám o sobě. Zkoušel jsem samozřejmě jako všichni astrologii, zkusil jsem třeba i Feng Shui, zkoušel jsem Human Design, MBTI a spoustu dalších
desítky a desítky dalších přístupů a způsobů, abych se dozvěděl co nejvíc o sobě, o tom, jak funguji, kde jsou moje silné stránky. A protože experimentuju sám se sebou každý den, já opravdu přemýšlím úplně o každé činnosti a každém kroku, který dělám, a vyhodnocuji, jestli jsem to já nebo to nejsem já, jestli je mi tam dobře nebo je mi tam špatně. A mám pro vás takový malý tip. Zaměřte se na to, co se ve všech těch typologiích opakuje. Ta klíčová slova, které se ve vašem konkrétním případě, v vašem typu osobnosti a tak dál, opakují, a to funguje. Tam, kde se to prolíná na mnoha nezávislých úrovních, tak tam nejvíc nacházíte sami sebe a experimentujte s tím. Objevujte, že to tak opravdu je nebo není. Zpochybňujte to, pracujte s tím. Takže šup dolů na odkaz, vyzkoušejte si můj test a věřím, že vás zase pomůže posunout kupředu k tomu, abyste lépe znali sami sebe a mohli mít sebevědomí a tím pádem mohli být i vy vítěz. Vítězové studují, čtou knížky, sledují online semináře, chodí na eventy. Když se známí s novými lidmi, tak naslouchají a vnímají, co jim říkají, protože doslova každý vás může něco naučit. Možná i když se o tom člověku říkáte, tenhle by mě mohl něco naučit, tenhle, no kámo, tak to nevím. Tak přesně tenhle člověk vás může naučit nejvíc, protože vaše vlastní myšlenky, vaše vlastní opovrhování vás prozrazuje a je potřeba na tom pracovat. Pokud chcete být vítěz, pokud chcete mít zdravé sebevědomí, tak je potřeba pro to něco dělat. Je potřeba zpochybňovat všechny vaše původní, staré, zažité myšlenky a mechanismy. Možná některé z nich úplně zbořit a nahradit novými. Protože vítěz je připraven neustále narušovat všechny status quo, které má v životě. Všechny bourat a ničit, pokud už jsou staré a nefunkční. Zahodit lepší, nové, aktuální. Protože ten, kdo se zasekne na jednom místě a bude i za 10 let prakticky úplně stejný, tak přece nemůže mít zdravé sebevědomí. Tak přece nemůže být úspěšný. Přece nemůže růst k tomu, aby byl vítěz. Protože prostě stojí na místě. Vítězové nikdy nestojí na místě. Vítězové neustále posouvají tu laťku výš a výš a výš a výš. Protože ví, že tohle je to, jak můžou někam jít dál, jak můžou něčeho dosáhnout, jak můžou být prostě lepší a silnější. V době, která se taky posouvá, taky se mění. Získávejte informace. Je toho plný YouTube zadarmo. Nemusíte ani nic platit. Dejte tomu pár minut denně a už to vás posune. To vás ovlivní. A vy mi teď dejte dolů do komentářů vědět, který z těch všech typů pro vás byl nejzajímavější, který vás nejvíc ovlivnil. A já se na vás těším zase u dalšího videa. Zatím se mějte skvěle a čau.